Ahoj děti, jsme na straně nadepsaného 6 a pouštíme se do druhého cvičení, kde jaké zadání, přečtěte mi ho, počkám, přečti a vyber. Takže nejdříve si přečteme ten článek pomocí interaktivního cvičení. Tak, čteme dohromady a nahlas. Nádech na začátku věty. Na konci klesneme. Venku je stále zima. Pozor, předložka se slovem. Za domem. Nádech. Ráno máme za domem stopy. A další předložka. U čeho? U krmítka. Nádech. U krmítka jsou stopy, síkory a vrány. To byla náročná věta. Nádech. Klára našla stopy jelena. Táta pozoruje stopy kuny. Předložka u plotu. Ty Našel uplotu. Pes Azor kunu asi vylekal. Tak, a to byl poslední řádek článku. Takže nyní je řada na vás. Ještě si článek přečtěte. A pozor, je tady ještě nějaký úkol. Přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme ještě jedno interaktivní cvičení. Výborně, přečteno. Tak, ještě jednou společně. Na co si dáme pozor? na konce vět, kde máme klesnout hlasem. A potom zde bylo několik předložek. Za domem, u krmítka, u plotu. Tak, jdeme číst. Nádechy na začátku. Venku je stále zima. Ráno máme za domem stopy. U jsou stopy síkory a vrány. Klára našla stopy jelena. Táta pozoruje stopy kuny. Ty našel uplotu. Pes, azor, kunu, asi vylekal. Výborně, zvládli jsme tento článek. Je tady ještě obrázek, co kdybychom dopsali, kdo se jak jmenuje. Tak tady je pes, a ten se jmenuje Azor. Azor. Dívka se jmenuje Klára. Klára. A toto je táta. Mhm. A ten se nějak jmenuje? O, -o není tady. Jenom tady je napsáno táta. Tak, táta. A vy jste ještě vybírali tady řešení stopy. Tak, jaká je nabídka? Vrána, prase, kuna. Tak tohle jsou určitě stopy ptáka. Takže jediný pták je tady vrána. Vybírám vránu. Další stopy. Myš, had, pes. Tak, had, tak ten má takovou stopu čára, čáry a na sněhu, nevím, nevím. Myš, ta má drobonké stopičky a tyhle pes, no to jsou větší. Vybírám psa. Poslední stopy, nabídka motýl, klára, husa. No, tak motýl v zimě, no a vůbec žádný stopy. A Klára, ano, to je obuv. A ještě tady je husa, no tak to ne, ta, ta má jinou stopu. Takže tady vybírám Kláru, podívám se na řešení, svítí zeleně. Takže správné řešení, vrána, pes, Klára. No a sliboval jsem ještě jedno interaktivní cvičení, tak pojďme na něj. Přečtěte. A buď pastelkou, anebo palec nahoru, palec dolů. Ne, venku je stále zima, to bylo v článku. Ano, Klára našla stopy Jelena, to je pravda. Ne. U jsou stopy síkory a vrány. Táta pozoruje stopy, ale stopy jelena, ne kuny. Je tam ještě něco? Není. Agátka nás chválí, protože jsme zvládli druhé cvičení.